Dneska je další zastávka narozeniny DJ Tommy Rogerse alias jeho 30. Dneska večer je to v klubu Fabrik, v ostravském klubu Fabrik, kde, jak určitě jste viděli nebo uvidíte z reportáží, byla to jedna z nejlepších zastávek tohoto tour. Naprosto natřískaný klub, od vrchu až dolů, dvě stage, krásný holky, krásný kluci. Se samozřejmě nechcem chlubit, my na to nejsme, že jo? Víte, že my se nechlubíme, ale je tady opět plno. Je tady opět plno a opět o půl jedné se musel klub zavřít, poněvadž jeho kapacita byla naplněna a hod ti, kteří se nedostali, se bohužel nedostali, ani když nabízeli větší peníze za vstupné, prostě bohužel. Oh, no.
No a Petr dlouho přemýšlel, co mi dá jako k narozeninám těm 30. tady jako na té fabrikové zastávce. Tak kromě té stripterky, která proběhla, tak mi udělal překvapení v tom stylu, že objednal lead DJ z Anglie, star, superstar DJ z Anglie, který mi dneska přijel zahrát na moje narozeniny. Lídek, kde momentálně teď hraje dolů pod náma na hlavním stage. My jsme tady nahoře ve studiu a děláme pro vás tenhle ten rozhovor, aby jsme vám aspoň malinko přiblížili tu atmosféru, která teď dole je. Vy se samozřejmě na ní můžete podívat na další části našeho DVDčka. Ale teď vám musíme říct, že tady opravdu plno, všichni dostali nový narozeninový set, což je právě tenhle ten. Není to jenom nové narozeninové CDčko Tommy Rogersa a DJ Peeta, ale opět je to narozeninová edice, která vyšla i s velkým tištěným plakátem, kterých už jsme dolů podepsali hodně moc a doufám, že ještě dneska hodně podepíšeme. Tohle je on, tohle je plakát. Na druhé straně jsou samozřejmě zastávky tohoto narozeninového tour, takže se můžete podívat a přečíst si o klubech. Put your hands up.